Byly jednou tři sestry a ty se rozhodly, že pojedou na chatu. Dělejte holky, nebo tam ujede kočko bus. Jo, pospěš si, Veru. Jo, vždyť jdu. Stihli jsme to. A jsme tady. Nezapomněla jsi ty semínka? Ne, neboj. No jo, ty myslíš vždycky na všechno. Tak jdem. Tak kde je zasadíme? Tady se mi to nezdá, pojďte ještě kousek. Tamhle je to pěkný. Je, co se to děje? Já se bojím výšek. Jau. Je, vuk. Holky, rychle, schováme se do naší chaty. Konečně jsme tady. Rychle, schováme se. Uf, to bylo ofous. To jo, dáme si kapučíno. Skvělý nápad. Já si určitě dám, díky. Není na to si v klidu vypít kafíčko. Co to je za rány? Já se bojím. Půjdem se podívat. Holky, nenechávejte mě tady. Je, to byl medvěd. A ty jsi ho vlku zahnal. Je, vždyť ten vlk je hodnej. Jak se mu ale odměníme? Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Něco pěkného pro vlka. Pro vlka nic nemáme. Je, on si už vybral. A ještě tamhle ten hezký pelech. To jsou věci. To se všechno lidi nevymyslej. Bude to 550. Tady máte peníze. Díky, naschle. Naschledanou. Už jsme tady. Koupila jsem pelech a hračku. Bezva. To se bude mít vlček u nás dobře. A jde se na procházku. Vypadá to, že se nám vlček zamiloval. Každý příběh přece končí svatbou. Thank you.